Balmíky už mají hotový, já mám tři balmy pořád v krabici. A dobře to tam stoupá. To stoupá jak prase. Počná 109, ne? Má nějaký pán v Ostravě tady dělá nějaký točení. Fajčině se tak to žije. Fajčí taková to ne. Do celý žijí to bylo rychle zpátky. Ten kuchol.
Vidíme, teď vylezeme. Vylezme, když jdeme spolu.